Dobrý podvečer, jsou tady další mimořádné zprávy. Zatímco situace ve středních Čechách se pomalu uklidňuje, naopak kritická je na severu Čech. Labe by mělo v Ústí nad Labem podle posledních zpráv kulminovat v nočních hodinách. A právě v Ústí je moje kolegyně Daniela Badejová. Danielo, dobrý podvečer, jaké máš informace ty? Dobrý večer i tobě, Markéto. Tak ta situace je tady teď taková, že ta hladina Labe v podstatě neustále stoupá. My jsme tady od včerejšího večera a jenom za tu dobu ta hladina vzrostla zhruba o metr. A to nejhorší teprve ale Ústí nad Labem čeká, protože Labe by mělo kulminovat dnes večer a to někde na hranici 11,3 metru. A my samozřejmě pro vás chystáme kompletní povodňové zpravodajství, které uvidíte už v televizních novinách, které začínají v 19.30. Nezapomeňte se dívat. Ano, Eliško, jak ti můžu pomoct? Ty máš děti. Přiznání. Tam se letí letadlo, a to já nechci. Jste profesor Matula. Ano, Matula jsem. Kdo jste vy? Eliška říkala, že v dopise vám napsala přesné instrukce. Co tady jde? Ale já se od něj nenechám urážet. Ty se uč, ty odchod spát. Já jsem vaším velkým obdivovatelem. Jste výjimečná žena. Jste jako elektrický náboj. U ní nemáš šanci, ta je moje. Gimpl s ručením omezeným. Váš rodinný seriál. Dnes večer na Nově. Řidičáky bez námahy a na počkání. Stačí si jen trochu připlatit. To je vaše jednání, může mít tragický důsledky. Zlákat se nechali řidiči autobusů i kamionáci. Nebo byla to s námi advokáta, cílí v Praze. Ale my jsme se jenom chtěli zeptat, kolika. A taky celebrity. Na vlastní oči, dnes večer na Nově. Proč s tebou tu operaci dělala zrovna Zdena? Protože je nejlepší. Víš, že jsi mi tady vypudil docela příjemnou návštěvu? Ještě bych klidně tady mohla něco chytit. Mě dostaneš do hrobu dřív než ten AIDS. Tohle cítíš? Míša je od pasu dolů ochrnutá, chci bejt sám. Když jste nepořádala ten pitomej večírek, tak se Míše nemuselo vůbec nic stát. Starejte se o sebe. Ordinace v Růžové zahradě 2. Premiérový díl zítra na Nově. Všechny díly najdete na Vojo. Dobří andělé přesně vědí, komu pomáhají. Jsou tak součástí životů těch, kteří to potřebují. Televize Nova už mezi dobré anděly patří. Připojíte se k nám? Říkávám své vnučce, že přírody si musíme vážit, protože nám dává to nejcennější, co máme. Třeba dobrou vodu, kterou pro nás chrání Novohradské hory. Vodu tak čistou a s těmi nejlehčími minerály. Dobrá voda. Příroda regeneruje. Honu, a dobrá voda také regeneruje. Trápí vás plíseň? Trojí účinek přípravku Exoderil léčí plíseň i zánět a zmírňuje svědění. Exoderil Rostok a Exoderil Krém. To je osobní půjčka Cetelem. Cetelem pomohl najít řešení již pro 2 miliony projektů a dá zelenou i tomu vašemu. Nejenže vaše stávající úvěry sloučíme do jednoho, ale navíc vám k tomu půjčíme i na nové plány. Nyní s výhodným úrokem od 6,9% ročně. Volejte 844 004 004 nebo žádejte online. Pojď. Všechno nejlepší, tati. U nás revoluce nekončí. Boříme hranice. S námi můžete volat a SMSkovat z ciziny za 3,90. Přidejte se k nám. Pro vás. O2.
Hledáte kvalitní a prostorný český vůz? Zvolte Hyundai iX20, nejprodávanější vůz ve své třídě v Česku. Vyniká špičkovou kvalitou podloženou pětiletou zárukou bez omezení, nízkou spotřebou i příznivou cenou. Hyundai iX20 je jedinou správnou volbou. Jsou chvíle, kdy zažíváme pocit skutečného štěstí. A štěstí, to je v prvé řadě vždy o zdraví nás a našich nejbližších. My jdeme svému zdraví naproti s Českou průmyslovou zdravotní pojišťovnou. A co vy? Přidejte se k více než milionu klientů České průmyslové a získejte příspěvek 2000 korun pro těhotné a miminko. Česká průmyslová zdravotní pojišťovna. Vaše zdraví v bezpečí. Jsou to strážci jednoho z těch největších tajemství v historii lidstva. Jakého tajemství? Svatý grál. 2000 let čekání. Chcete tvrdit, že je to všechno pravda? A 2000 let hledání. To není možné. Šifra mistra Leonarda. V sobotu večer na Nově. To je teda slušnej exot. Tak už jsme všichni. Zdůrazňuju, ty hnědý počálky okamžitě vracejte. Nám se tady dva ty hnědý počálky ztratili. Tak mi teda řekni, proč ty počálky nevracej. Dovolenou na Jadranu si každý Čech užívá podle svého gusta. Ohrožení mravní výchovy mládeže, porážka na cti, oprestují a narkomany. Našli ho na pláži, ležel tam jak vyvržený vorvaň. Účastníci zájezdu v neděli na Nově. Gábina. Frisko, bílé hrozny a lotos se stéví. Povodňová situace zůstává na severu Čech stále kritická. V Ústí nad Labem lidem pomáhá i 60 těžkooděnců, kteří sem byli mimořádně povoláni. Podrobnosti se dozvíte už za 2 minuty v televizních novinách. Začínáme v 19.30.